Ahoj lidi a vítejte u další epizody ze hry Project Hospital. Máme tady den číslo 7, akorát noční směna odešla domů a je tu další den a s tím přijdou velký změny, nebo dobře, ne tak velký, nic extra, prostě postavíme nový oddělení. Dneska budeme stavět lidi internu, aby jsme k tím dostali nový kontrakt tady od pojišťovny. Máme jí tady Liberty UI a oni nám budou posílat dalších několik pacientů, čímž vlastně by nám to mohlo taky pomoci, aby jsme vyléčili víc pacientů za jeden den. Takže já myslím, že bychom se na to rovnou vrhli, i když nemáme absolutně žádnou korunu. Půjčíme si teda víc peněz. A já už jsem trošku o tom přemýšlel, co bychom tady mohli postavit. Takže ono to bude docela jednoduchý. Chytneme tady základy a uděláme si tady malinkou jakoby chodbičku až sem do takovýhle malinký místo. Tady bude recepce v tom jednom místě, tady bude i nějaká ta chodba a tady potom dál uděláme, moment, tady to musí být 8x4, kolik to máme, 10, zbytečně velký, takže myslím, že takhle to vůbec nevadí, možná 8x4, možná ne, moment, přemýšlel jsem o tom, to jako jo, ale zase jsem to zapomněl všechno, takže se podíváme tady na internu. Co my budeme takyž potřebovat na interně? Budeme tam potřebovat ordinaci, 5000 až 6000, 8x6, wow. Velká ordinace, pěkná ordinace, ale podívejte na to, i to křeslo je tam, ale my budeme potřebovat jenom tady tu 6x6. Postavíme tam tady ty dvě malé ordinace, jednu čekárnu, toalety ty tady stavět nebudeme, protože to tady jenom chodbou přejdou, sem jde dolů a hned jsou tady toalety, čímž mě tak napadá, že my bychom tady klidně mohli udělat i no další dveře tady z té strany, aby ty toalety byly průchozí na obě strany, to možná není špatný nápad. A budeme tady právě potřebovat tu med laboratoř, kde budeme dělat ty různé testy, což je velká právě těch 8x6. Kolik? 2, 4, 6. Jo. Takže tam postavíme ještě teď další základy. Máme tady a takhle přímo k oknu 8x6. No a postavíme všude okolo zdi. Super. Teď teda, když už máme ty základy, tak se vrhneme na ty prefaby a rovnou sem nahážeme jenom takhle jednoduchý, krásný ordinace. S tím, že OK, tady bude čekárna. Dáme sem do té čekárny i nějaký... Já nechci tu čekárnu dělat zase zbytečně velkou, lidi. Ale mohli bychom to udělat tímhle tím stylem. Tady a tady. Tak, jo. Dáme jednu čekárnu tady. Druhou čekárnu dáme tady, dveře tam. Říkáte si, co to je? Tohle si to potom plánuju totiž prodloužit a další čekárny budou ještě tady a tady, nebo ne čekárny, ale ordinace, tímhleckým stylem. Teďko ze začátku tady teda bude jenom chodba, protože nemám zase peníze na rozhazování, abych tady z toho udělal další ordinace, který ze začátku možná ani stejně nebudeme potřebovat. No a postavíme se med laboratoř, která stojí 22 tisíc a pěkně nás stáhne do mínusu. Ale máme ji tam. No teď koukám, že tady pan doktor má okno a rovnou by čučel do laboratoře, to se mi nelíbí, takže pane doktore, čučet se tu nebude, dáme ti malý okno doktore a pošoukneme ho malinko sem, ale nemáme za co. Tak peníze půjčíme si jenom málo, já myslím, že to by nám teď mělo už vystačit tyhle ty peníze na drobné úpravy, jako je třeba díra ve zdi a vní okno a tady čekárna. Budeme si to teda muset nalajnovat pěkně, takže čekárna. To bychom mohli udělat klidně takhle. Tady plánuji udělat i recepci lidi. Tu si dáme semhle, takovouhle malou recepci, ta bude určitě stačit. Chodbu prozatím uděláme kolem dokola, s tím, že samozřejmě, já vím, že to je nepřístupný, nebojte, to se všechno změní, tady zbouráme ty zdi. Tím, že tady tuhle tu zeď necháme a tady to bude otevřený, tady nebudou zdi okolo, což bude, myslím, zajímavý. Dále tady máme místnost už vyřízenou, super, a tady taky, o nic už se to nemusíme starat. To znamená, že akorát tady zbouráme tyhle zdi, co tu máme navíc. A což je tahle a tahle. A je koukám všechno v takový zelený barvě, takže si sem dáme hezky zelený linoleum a půjdeš všude, tady, sem. Takhle. Koukám, že tady naše staff room nemá vůbec žádný lino nebo nic takového. Do staff room lidi dáme dřevo. Dřevěnou podlahu pěknou. A koukám, že ani nemají zdi, ty úplně takový staveniště bydlí tady. Chudáci, chudáci. Což bychom jim tam teda mohli něco udělat tomu personálu hezkýho. Mohli bychom jim tam dát
Tady to dřevěný asi. Dřevěný, tmavý dřevo teďko, proč ne, necháme ho takhle. No a tady určitě zvenčí uděláme teda obložení. Což já doufám, že to je takhle ještě jedno. Jop. To sami uděláme tamhle vzadu, budu se to teda muset snížit. Tak zvenku je to hotový. No a zevnitř bychom tam mohli dát tenhle ten jeden pruh asi všude. Já myslím, že tohle to bude vypadat OK, když to dáme, tyhle ty pruhy, ale jo, já myslím, že tenhle ten pruh vypadá OK. Dáme ho tady všude, dáme ho všude, kde můžeme zevnitř. A co se týče estetiky, vymalovaný, to máme, podlahy máme všude. Teď už jenom vybavit naší recepci a čekárnu. Tak, pojď sem dolů. Tady do čekárny, co budeme potřebovat? Budeme tady potřebovat recepční stolek střed. Ten bychom mohli dát přímo tady. Jo, dáme recepční stolek střed takhle. A tady voca to uzavřeme. Tím, že tady bychom mohli dát takovýhle recepční stolek. Takhle. Takhle bychom to dali. Tady dáme samozřejmě sedačky hned dozadu. Možná, moment, možná. Ne, to se mi nelíbí, tady to se mi nelíbí. Protože ty lidi by tady potom strašně otravovali. Tady to necháme Ičko, dáme potom informace sem. No, hele, hned to bude lepší recepce. Tohle si to otočíme, dáme sem stolek takovýhle rohovej a druhý rohovej stolek dáme semka. Pěkný, naše recepce je hotová, dáme jí tam židliholce. A co bychom se mohli dát dál? Určitě ty sedačky. A jeden, dva. A nebo že bychom dali takhle. Ne, dáme sem jenom takhle. Pro 8 lidí. Tady ty třeba budou zelený. Super, tohle to by mohlo stačit jako pro recepci. No a klasickou čekárnu uděláme vedle. Dáme sem ještě tiskárnu a dáme jí sem počítač. Ale ono to vypadá, že jako v té čekárně nepotřebuje počítač. A v tom případě asi ani tiskárnu. Tak to teď nebudu řešit. Automat? Ten bychom mohli dát. Ten bychom mohli dát sem hnedka ke kraji. A dáme tam jeden červený. Budeme předskírat, že tady to je na jídlo. Tomu bychom mohli dát pitítko. A hnedko sem dáme vyvolávací systém. Který. Dáme, no počkej, aby to bylo hned jakoby u toho vchodu. Hele, já myslím, že takhle bychom to mohli nechat. Takhle bychom to mohli nechat, vyvolávací systém. Informační televize jim dáme semhle, aby lidi viděli tři dokonce. Na kterou stranu chodby mají jít, do který ordinace. No a už jim sem dáme jenom sedačky, třeba bledě modrý takhle. Hezky tři vedle sebe, červený. A zelený, bílý, všechny barvy, jak to tady hraje. I když ty bílí asi moc dlouho bílí nebudou. A tmavě modrý jsme jim sem ještě nedávali. Ale ty už bych sem ani nedával. A jo, ty bychom mohli dát takhle pod televizi na druhou stranu zase. Tady zablokováno jiným objektem. Tak nevadí, tak to takhle necháme. Jo, peníze, podívejte, vůbec jsem na ně nekoukal, úplně nám to jen tak vychází. 880, když se podíváme na naše nastavení u interny, máme laborku, nemáme toalety, ale to je v pohodě, sem si lidi dejdou. A chybí vybavení, chybí personál, jo. Počítač, tady ho má, no vidíš, teď to funguje. Jej, teď to pojede krásně, parádička. No a máme tu teda ještě něco? Já myslím, že teďko už opravdu dvě ordinace, jedna čekárna, chodba v pohodě, WC, to si zajdou semhle na pohotovost, jedna recepce, uklidová místnost, ta taky bude stačit to, co máme tady teďko na chirurgii, a společenská místnost bude stačit a z pohotovosti možná ne, možná bychom mohli postavit větší a naopak dát sem třeba dalšího lékaře. Aby to tady odsejpalo trošku rychleji v této čekárně, protože teďko ta pojišťovna nám bude posílat více lidí. Ale kam bychom jim dali to oddychové místo, těm doktůrkům? Já bych to možná přestavil celkově. No teďko tohle to budou spíš plány do budoucna, protože ta jibka se mi tady jako každopádně nelíbí. Jibku tady s dvouma postelema, za prvý, teďko je pořád prázdná, takže nám prodělává peníze. A za druhý, naše klasické pokoje jsou pořád plný, který potřebují zvětšit. Tohle z toho, celou tuhle zahrádku, toho se zbavíme, uděláme tady změny, no ale to až na budoucnost, stejně tak potom tady společenskou místnost dáme pryč a přidáme sem jí hezky jedny takhle dalšího doktora jednoho. No teď budeme muset najímat personál, koho bychom sem dali, tady k doktorům,
Potřebujeme interna 62%. Ženo, si najata. A přejít na ukaž. Okamžitě uděláme smlouvu tady s pojišťovnou. Jakmile vylečíme dalšího pacienta, otemkne se nám hospitalizace, no, kterou si absolutně nemůžeme dovolit. A další člověk 92% na interně. Šoveče, chlape, ty si dobrej, Williame. Tebe si musíme najmout. Recepční si tady najmeme dobrou. Ta má 14% plus recepční. Takže ano, pojď sem. Jako já nemůžu za 2500 si dát nový list lidí, protože máme 580 korun. A 20 000 si kvůli tomu půjčovat nebudu. Tady bychom mohli dát biochemie 90... Biochemie 92%. 140 plat? Ha! Ty tady musíš být u mě. A biochemie, neurologie, extra, já to ani nevyužiju. Biochemie 70, hele, biochemie 64%. Já myslím, že to bude stačit, dáme sem tady ty dva stážisty. A naše oddělení interna může jet? Primáře bychom se mohli rovnou dát, ale toho bychom mohli dát třeba na na pohotovosti máme Richarda, OK. To je atestovaný doktor. Ten by tam měl přinést nějaký bonusy. Podíváme se tady na radiologii, ale tam nemůžeme najmout primáře. OK. To takhle na jibku. No tady jako na výběr nemáme. Tady máme akorát Karol. A máme tady Jennifer. Jako Karol atestovaný doktor třetího stupně. 65% jibka. Uděláme z ní primáře na jibce. To by nám mělo dát nějaký ty bonusy. Jinak pořádně nevím, jaký moc význam má to mít primáře. To mi dejte když tak vědět v komentářích, jestli víte, jak moc je to dobrý je mít nebo nemít. No a tady na chirurgii. Wow. Cože? My tady máme plno pacientů všude, to si děláte srandu. My potřebujeme víc kylenských luxusních pokojů, lidi. A primáře, koho bychom se mohli dát? Frank Davis. Ten je lepší, to je 3, 4, to je dobrý, 4, 3. Hele, asi Susan, anebo Jessica bych sem dal. Nevím, co to znamená ty hvězdičky u nich dole, proč má jenom 2,5, ale 65% chirurgie. Zkusíme jí sem dát, doufám, že to bude k něčemu dobrý, doufám, že jsem vybral dobře a mohli bychom pustit čas? Pustíme čas, možná bychom ho i teda mohli zrychlit, aby jsme zjistili, jak moc tady to bude vydělávat. Doufám, že dostaneme během chvilky nějaký další vládní grant. 40 pacientů, to bychom měli vyléčit, co by dub. Když se podíváme tady na naše... Ukáž, už jsme otevřený dávno. Recepce v plném proudu tady. V plném proudu tady nikdo není. Podmínka splněna, máme hospitalizaci. Wow, další podmínka splněna. Jedna med laboratoř, odměna 20 000. Na to pěkně děkuji. To pěkně děkuji, doufám, že budeme schopni vyléčit úplně všechny. A dále tady, jak je na tom čekárna? Prázdná, tady nikdo nečeká. Tady ty jsou plný ty postele, no. To by opravdu chtělo zvětšit. Tady tu zahrádku prostě budeme muset zbourat celkově a dáme sem dalších několik postelí. Možná by se nám vešli tady na druhou stranu ke zdi? Ne, nevešli. A máme tady problém, lidi, na chirurgii nám kolabuje pacient Frank Wilson. Dáme si ho teda pod vlastní křídlo. A co uděláme? Počkej, nastavíme čas pomaličku, ať jede. A dáme si ho léčen teda pod hráčovou kontrolu. A kde je? Tady se válí, nikdo k němu zatím neběží, no to je hezký. Zrychlíme čas, rychle běžte k němu někdo. A už je u něj. Má teda horečku, zimnici, ztráta tělesné hmotnosti a palpitace, což ani nevím, co je, pocit rychlého nebo nepravidelného tepu. OK. Takže má diagnózu nějakou, jo? Ne, žádnou diagnózu, protože my nevíme vůbec, co s ním je tady s tím. Palpitace, pocit špatného tepu, to znamená, že my budeme muset monitorování srdce. Potřebná místnost, jibka, traumacentrum, potřebné vybavení, monitor, anesteziologická stanice. Hele, jibka, OK, jsme na jibce. Máme ho teďko na jibce, což je fajn, ale jak já mu dám monitorování srdce? Že bychom ho museli vybavit nějak, nebo koupit, že by nám něco chybělo tady. Tady máme jibku. A máme tady monitor životních funkcí. Ten máme všude.
Ten už tam máme monitor životních funkcí. Podpora životních funkcí, to je tohle, to tam taky máme. Jedině, že bychom... Ten závěsnej, to asi neudělá žádný rozdíl. Přínky tam máme, tohle ty tam máme. Mechanický ventilátor, to tam taky máme. Dezinfekci... Tu máme tady, super. Fast USG, to máme tady vzadu. Krevní analyzér, to tu taky máme. Hele, já myslím... Tyhle ty nesmysly máme tady, kyslíkovou bombu. Kyslíková bomba, my ji tu nemáme. Tak dáme sem jednu kyslíkovou bombu. A podíváme se teďko, jestli to bylo to, co nám chybělo. Monitorování srdce, výborně, hned ho můžeme dát, monitorování srdce. A zrychlíme, co se tady děje s tím nepravidelným tepem. Změříme mu tělesnou teplotu určitě. Jinak on už má za sebou rentgen, rozhovor, fyzickou prohlídku. Výborně. A EKG, jak to, že to je EKG? Kardiografie, potřebení, když máme kardiografii. Nebo že bychom neměli, ta vlastně se nám otevřela. Tady vás, pánové, hele, tohle to musíme zavřít. Tohle musíme vyřešit, necháme puštěný čas, ať se zatím aspoň léčí s tím tady, co máme, to aktivní vyšetření. Hospitalizace na jipce, výborně. A mohli bychom dát tu infuzi, proč ale? Nebudeme mu dávat zatím nic. A podíváme se na to oddělení další, co nám chybí, kardiografie. Lidi, kardiografie, já bych jí musel asi postavit novou. A znamená to ale, že budu muset postavit i pracoviště lékařů a sesternu k tomu. To bude drahý. Já jsem teďko teda splatil spousta peněz, protože my jsme dostali hodně, jak se to jmenuje, dotací a měli jsme přes 80 tisíc, tak já jsem splatil, co jsme mohli. No a vypadá to, že asi si budeme muset půjčit znova operační sál. Wow, tady to už půjde do jiných věcí, okej. Okay. asi to postavíme, aby jsme se o ní postarali, přece ho nenecháme tady. Počkat, nebudeme to dělat nic, necháme zatím puštěný čas a uvidíme, jestli mu můžeme pomoct s tím, co teďko my budeme schopni udělat. Máme mu teda monitorování srdce, výborně. Dáme mu zároveň tady, aby jsme mu změřili tu tělesnou teplotu, což on má tu horečku, to už sice víme. Tělesná teplota 37,5 až 39,5, wow. A na to bychom mu mohli dát antipyretika. Takže ty mu dáme, tady na zimnici bychom mohli dát antipyretika, to máme už sfouknutý teda s tou horečkou. Ztráta tělesné hmotnosti, nastavíme mu dietu. A tady u toho intravenózní, no tady ta infuze, tak tu mu taky dáme. Jak se postaráme tady o ty symptomy, které teďko známe, vylečíme víceméně to, co máme. Máme už, koukám, tady potlačený, může chodit, OK, zimnice potlačená, super. Léčí se to, dostává se z toho. Co dál můžeme udělat tady? Můžeme ho... Plicní... Počkat. Intravenózní antibiotika, to ani nevím, co je. Ale vypadá to, že on má opravdu jenom něco s plícema. To bychom mohli udělat rentgen trupu? Aby jsme zjistili třeba, jestli tam nemá něco... Toho obrazy vnitřních orgánů, tkání a cév. Jo, ale asi bychom ho měli poslat na všechno, tyjo. CRP je co? Procedury byly dokončeny, výborně. Poslech hrudníku. Objevilo nám to něco, neobjevilo nám to vůbec nic. Urgentní echo, speciální na jipku. Ale zkusíme dát tohle urgentní echo. Uvidíme, co to udělá. A možná bychom ho potom asi poslali na rentgen trupu lidi. Rentgen trupu. Pokud nezjistíme, co ten rentgen trupu udělá, zrychlíme čas. Tak teďko tady posloucháme, ukáž. Echo holka. Přišli jsme na něco. A máme zánět pankreatu, paráda. Pacient dlouho čeká na postel, všechny postele. Na běžné hospitalizaci jsou plný? Nejsou, když jsou tady dvě volný, no tak to máš smůlu, Smite. To máš smůlu, kamaráde. No a my tady máme zánět pankreatu, což ani nevím pořádně, co je, ale potřebujeme tuhle tu léčbu. RTG, můžu tu nějak aktivní vyšetření vypnout? Můžeme tohle to vypnout, už žádný jiný nepotřebujeme. A dáme mu tady léčbu na zánět pankreatu. Tachykardie, antiarytmitika, to bychom mu mohli dát tohle. OK, procedury dokončeny, jasný, dáme mu i tuhle tu léčbu.
A zatím ho teda budeme hospitalizovat, kde ho máme? Na jipce. My bychom si ho potom mohli dát i z jipky, ale asi na normální oddělení, který, jak jsem říkal, budeme muset zvětšit, protože už tady máme teďko problémy, že nám lidi říkají, že nemají postel pro sebe. No, zrychlíme čas, 6 lidí jsme nevyléčili, ale podívejte na to, 44 jsme jich vyléčili. A máme vyléčit 50 pacientů za den, aby jsme dosáhli dalšího grantu 30 tisíc. Co je tohle? Současný stav účtu? No jo, tak to je bledý. Máme tady bledý. Oddělení nemůže diagnostikovat pacienta. Má bolest břicha, ale jak to, že ho nemůžeme diagnostikovat? EKG? My bychom měli mít EKG, nemáme jo. Wow, nemáme tady spousta věcí. Jak to, že tohle to nemůžeme dělat? Možná proto, že nemáme vybavený dost tyhle ty... Lidi, to je možný. To je možný, že my nemáme dost vybavený tady ty věci pro toho doktora. Máme tu nějaký věci... Tady my bychom mohli mít ten CRP tester. Ten určitě bychom mohli vybavit pro ty naše doktory. Tady koukám, že je dost místa, takže sem dáme stolky. Dáme sem... budeme si muset půjčit. Takhle, perfektní. A dáme jim vybavení maximální, doufám, že tohle potom pomůže. Takže stoleček na vybavení. Dáme sem dvě. Tady na ten jeden dáme audiometr. Ten vypadá, ten tam máme už, takže ten nepotřebujeme. CRP tester, ten sem dáme jeden. A jako další věc bychom sem mohli dát kyslíkovou bombu, tu už tam máme. Nic. Tady to je všechno, co jsme tam mohli dát. Tak kde je ten pacient? Tak, kde ho máme? Aha, potřebujeme nějaký to EKG a takovýhle věci. Wow, lidi, ale nemáme peníze. Tady to teďko budeme muset nechat jít. Ale pošleme jí do jiné nemocnice. Pošleme jí do jiné nemocnice holku, když se o ní nemůžeme postarat. No a necháme hlavně tady Franka. Spí teďko, Frank nám spinka, no jo, bude mu dobře za chvíli, ten bude vylečený jako rybička, na dietě, všechno do něj nacpeme a počkáme si tady, no nepočkáme, už asi 50 pacientů dneska nedáme. Každopádně já myslím, že tady to by mohlo být, vylečili jsme Franka, což je absolutní úspěch, budeme potřebovat další granty, aby jsme se trošku mohli posunout dál. Co je tady to červený, jo, to je tady se, kdy si berou lísteček. Zbytečná operace. Chirurgové nenašli během operace očekávané symptomy, pravděpodobně jde o špatnou diagnózu. Nemocnice dostala pokutu 20 tisíc od pacientovy pojišťovny. Jo lidi, to je to přesně, co jste říkali v komentářích. Nenajmej levní doktory, budou dávat špatný diagnózy. A tady to je. Takže to se nám nevyplatilo. V příští epizodě vyhazujeme všechny špatný doktory a najímáme opravdu jenom zkušený doktory, který ví kam šáhnout. Ale to až všechno příště. Takže doufám, že se vám líbila tahle epizoda. Pokud jo, dejte tomu palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, tak to koukejte změnit. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau.